Kde jste sehnali žlutou? Krásnou. Ta už se takhle sklávala, že se to málo všichni z ní se to málo chodí, jo. Že jsem vás Z nerezu to vlastně. Jo, však jo. To je naleštěná, vole, takže... Však je, čeká. Takže to můžeš není hrávat do země, to za normálně můžeš proholit. Ty vole, že jsem vás neviděl jako vůbec. Jeli po večeroch nebo? Se půjdu si plakáš, vole, rozumíš, jako. Víš to? Naši nádhera, to je úplně... Já jsem to zaviděl, ale jsem to nechal. Kurňa, motor máš kde? Dívej se. Můžu zatit z výfuku. Naši, to je nádhera. Můžeš stavit další chalupu. No, ano. Dobrá. Naši bomba. Tak. A to je fakt můj majetek? No kurňa, Zítra budu bágrovat celý den do nás. Počkej, to dáš kolej. Dám si ho naklidit, ne, on je ještě malý jako, ale. Mám se zatím naklidit. Naši, takže to je bomba.